Zase jsem se jednou nepodíval na rozměry, a tak když jsem rozbalil krabici s touhletou nebo s tímhletím torzem sekirky, tak jsem byl celkem překvapený u velikostí. Že takových různých nástrojů je na trhu poměrně dost. Jsou to většinou ve velikosti kreditní karty nebo trošku větší. Ale tohle už je opravdu pořádná sekirka. Má pozor, dvě ostří plus tady ten řezák po pruhu. Tady, když to potom použijete bez toho půlka, dá se to použít k ořezávání jako nůž. Ostří. A tam byla samolepka, je to velice ostrý. Samolepka tam byla, že je to ostrý. I takhle se to dá použít, řezák po pruhu, klíče. Tady je klips, že by se to dalo nosit někde na nějakým očku. No a nejzajímavější na tom je ten systém upevňování na to půrko. To se povolí tady ta čelist, otočí se, tady je na pružinku, ta se taky otočí. Nasadí se to půrko s takovým rozštěpem. To budeme taky umět, takže se objeví v nabídce zvlášť toto půrko, že lze dokoupit. No a pak se to celý přitáhne. Mělo by to být celkem pevný. Samozřejmě to nebude nějaký štípání špalků ze stoletý lípy, ale na takový drobný práce tábornický to určitě stačí. Já to zase zajistím. Stáhnu ty čelisti. Tady je nějaký měřítko. Tohle je osa toho upevňovacího systému. Zajímavý kousek. Opravdu překvapil. A já musím důsledně koukat na rozměry, abych se nelekal. Přirozeně možnost nošení na opasku.